Další době se s vámi vítám u dalšího videa, nedělního videa, dneska je neděle, dopoledne a my brouzdáme po lokalitě, kde už jsme párkrát byli a chceme jít dohledat. Tak uvidíme, co nám dá, držte palce, vyrážíme. Takže první dnešní signál s IDčkem 58 a je na světě a je to tady přede mnou. Je tady nedělní hledačka, dneska větrno trošku a je tady, nebo mám první signál mincovní 65 IDčko. No a taky, když se podíváte, tak tady už nevím, něco kulatýho se vyvalilo. Mince to je a bude to nějaká asi prvorepubliková. Není moc poznat, ale je to padík, ne? Ne, tak deseti. Nakonec se z něj vyklobal deseti halíř. No, nevidíte. Takže první mince, deseti halíř a my jdeme dál. Jo, udělal jsem dva kroky a takový hodně slabý signál. 77 IDčko, ale takový tichonkej. A když jsem teďka takhle to nakopnul, tak tady něco vykouklo. Vidíte to? A je to mincička, podívejte na ní. Ale zase ten stav je žalostný, prostě špatný. Nevím. Určitě bude navazovat, nebo myslím si, že bude navazovat tady vedle. Takže vypadá to nějaký asi dvojhalířek nebo něco takového. Podle velikosti, nevím. Jdeme dál. IDčko a tak jsem tady šmátral, protože mi to někam propadlo. No a nakonec je to tady. Vidíte to? No a je to, co myslíte? Co myslíte, že to asi je? Ano, je to malý knoflíček. Malý knoflík. No a my jdeme dál. Další takový signál 53. Já jsem to tady naháněl, hledal a zase stejný knoflíček jak kousek dál, tak tady je taky, podívejte. Takový miniaturní obyč. No, začalo to padat, tak jsme v úseku, kde asi trošku poběrem delší dobu. No a já se přihlásím u dalšího signálu. Jo, dneska tady nejsme sami, dneska tady máme návštěvníky nebo prostě bečkové tady lítají okolo, takže to je takový adrenalin. Já jsem tady měl signál s IDčkem 58 a už jsem to tady tak trošinku dohledával a tady vidíte tu hranku. Tady něco na mě vykouklo, tady. Je to knoflíček a je to arenbronzový knoflík. Takže jdeme dohledávat. No.
Tráva tady je tak přiměřeně, no. Tak uvidíme. ID4 přede mnou. Tak pojďme dohledat. Tady už nám něco vykouklo. Co to je? No, ten stav tady je mizerný, opravdu mizerný. Taký fenik nebo něco takového, pětifenik. No, nedělní hledečka pokračuje dál, ještě máme tak 2 hodinky, hodinku a půl, tak uvidíme. Takže kolega měl zajímavý signál a když se podíváte na dně, tak tady už vyskočila mrška a je to takováhle zajímavá stará přeska, ale pěkná, krásná. No tak my pokračujeme dál, nedělní hledačka, si něco lapíme. No a hnedka kousíček dál, to je signál 72 ID a takovýhle kus asi falery. Hm? 56 ID a už mi to vylítl tamhle mezi. A dle 56 usuzuju, že to bude asi knufl. Jo, knoflík. Knoflíček takovýhle. Asi tam nějaký motiv. Ne, čistý, klasický koňoflajs. Půl hodiny dokonce, takže pomalinko to tady ještě projdeme a jdeme k autu. Takže další z dnešních nálezů je jednofenik, já se ho takhle otočím. A tak, takhle. A když se podíváte, tak tam je jasně vidět 1778, takže super. Tak a máme tady konec dnešního nedělního videa. Dneska jsme byli s kamarádem na 4 hodinky. Taková pohodová hledačka v lese. Mám tady poslední signál, s kterým se rozloučíme. A ID 55 a když se podíváme do díry, tak už to tady mám. A je to strojek od hodinek, neboli část aspoň. V podstatě já se loučím, děkuju, že jste se podívali, přeju vám hezký týden. No a zase příští neděli. Ahoj.